Čau čau, tady je zas super tableťák a tohle video nebo hra se bude jmenovat Survive. Pojďme. Tak jdeme na to. Je to čerstvě stažený, takže tam není jako nějaký velikánský rekord, protože že jo, stáhla jsem si to teďka. No tak se načti. To se bude zase hodinu načítat. Můžeš se načítat pořádně a rychle? Nebude. Konečně. Dělej, načítej se Survive. Pojďme, jdeme. No mi to tady bude zase ukazovat, oni si myslí, že to neumím. A to umím, vidíte? Furt to budou ukazovat, co? Konečně. Pečko. Prašle. Rozhodně mi jde líp Survive Surf než geometrie. Do řeči. Rozhodně nechci tohodle. Ale... Jo, budu sbírat tučňáčky. Tahle taky sice hrozná, ale furt lepší než tamten. Pojďme. Byla bych ráda, kdybyste mi dali nějaký lajky nebo odběratele. Mám jenom 2 odběry. Jsem hodně zariskovala. O, tady žádný tučňáci nejsou, co to bude za slovíčko? Aj! Musím skočit. Jo, super. Musí být zrovna ve vzduchu, ale já nemám majstrovku, abych tam mohla skočit. Co dostaneme? Kostku. Doufám, že v ní bude klíček. Že bych překonala tuhletu ženičku. Jo, překonám. Překonám i tohohle debila.
tak aspoň 1000. Super. Já jsem si dávala tu holku. Já nemám 3 čepce. Čekejte chvilku. Tak jdeme na to. Pomalu. Radši bych doporučovala odebírat. Víte proč? Abyste neodebírali. Asi všichni máte rádi Pokémony, ne? Jo, tučňák. No, tak, ale ježiš. Já si tam Pokémony za chvilku stáhnu a v dalším videu, nebo až v tamtom dalším, bude video o jako ta hra Pokémony a hru Pokémony znají asi skoro všichni, že ano. Pojďme. Já natáčím poprvé, takže jako nenadávejte moc, jakože natáčím debilně a tak. Tohle bude asi konec tohohle videa. Uvidíme se v dalším videu. To ještě nevím, jak se bude jmenovat, ale v tom úplně dalším. To budou Pokémony. Těšte se na Pokémony. Slibuju vám, že bude nějaký video s Pokémonama. A když na ty Pokémony dáte 2 lajky a nebude tam ani jeden dislike a ani jeden zlej komentář, tak natočím víc těch videí o Pokémonech. Ano? Tak tohle je konec a jako o těch Pokémonech ještě slovo super tableťáka je zlatý. Tak čau, ahoj, uvidíme se možná v dalším, to už jsem všechno zase říkala. Nazdar, zdarec.